pacient. Když tak budeme ochlazovat tenhle barák a to, jo, no, tam se kouří ze střechy. 51, takže našel jsem řidič autobusu, ten potvrdil, že všichni cestující byli odvezeni jinou linkou, jiným autobusem, bez zranění, a on sám je taky bez zranění, nenadýchaný, požár odhalil včas, ještě za jízdy, zastavil kraje, všechny poprosil, aby vystoupili, včetně jeho samotného, takže autobus v době, kdy začal hořet, byl prázdný.